Jo, tak to jsem si strašně moc přála, že jo, tak to se vrací tady ty svetry, no. Tak děkuju, Ježíšku. To jo, mám strašný hlad a to je teprve půl jedný, to je do večera ještě dost času. Když já jsem chtěla vidět to zlatý prasátko, no tak zase nic, no. Tak pro jednou to neuškodí, že jo, si dám cukru. No, no, to je výborný, no, to sela. No. Tak ty seš krásnej kapřík. No jak pak ti budeme říkat, co? Budeš se jmenovat Pepa, jo? No jo, Pepino, ty seš krásnej kapřík. A jak krásně plaveš, no jo. No jo, ty seš krasavec. Páni, dneska mám tolik dárků, to si snad ani nezasloužím. No, nějaký dárky až potom. Ježiš, tvrdej, další tvrdej, další tvrdej. Děkuju, Ježíšku. No tak, tady taky nic není, tak já už nevím, kde by to mohlo být. No takže dneska máme 21. tak si otevřeme okýnko s 21. Tak, mňam. No, no tak to je fakt výborná. No mám chuť ještě na jednu. No tak ale 22. je já zítra, no. Tak to nevadí, se vezmu aj 22. Mňam. No, tak vezmu si rovnou 23, protože co kdybych náhodou neměla ten den chuť. Tell me